Ahojte vy lidi u mého 3. videa a dneska to bude Děro Farma 2. díl, tak dávejte lajky, usaďte se a pojďte se koukat. Tak dneska začínáme u Betunie a Matildy a jasně, že Pepa. A já jsem jim dneska přinesl, já jsem z děrového pole, jak jsme si včera ukazovali, přes slámu a tamhle dozadu jí dal, dozadu za tu silážní jámu. Tady jsem jim natrhal trávu z našeho 2. pole, kde děda měl vysazenou trávu a doplnil jsem jim cisternu. Tak jdeme dál. A zapomněl jsem vám říct, že děda má nějaký obilí v sile, tak ho můžeme jít prodat. A ještě jsem vám zapomněl minule říct, že tady má nějaké věci. Kdybyste slyšeli nějakou motorovku, tak se omlouvám, soused dělá. A tady máme sekačku, která tady byla zahrabaná od klasu. A Mercedesáka. A já tomuhle malému červenému pidížvíkovi budu říkat pidížvík. A jak jsem říkal, dneska pojedeme se podívat do obchodu. A tady jsou balíky. A tohle jsou poslední balíky ve vesnici. Protože tady už nikdo nemá balík. A tady vzadu jsem postavil novou silážní jámu, kam jsem dal trávu, kterou jsem posekal z pole. A tady jsem dal do té provizorní silážní jámy jsem dal trávu, která se teďka bude silážovat nebo zpracovávat. A tady máme slamu a tady máme vozejk na slámu a tohle. Ještě tady máme drapák, lžíci, nějaký vidle a pluh. Tak nasedneme do traktoru a já vám zapnu nějaký videa, jak jsem dělal to pole, jak jsem sekal a takhle. Tak sekám travičku zelenou. Sekám travičku zelenou. Sbírám travičku. Sbírám travičku. Op. Tak lidi, když jsem vám říkal, že jedeme do obchodu, tak jedeme a ještě vám ukážu zvířecí obchod, který je trochu horší. Tak nic, jdeme do auta. Tak jdeme do auta. Tak nic, tak jdeme. Pardon. Jsem vjel do stromu. A můžeme... Tady to zaparkujeme. A jdeme ven. Dobrý den, pane. Dobrý den. Tak tenhle obchod s technikou farmářskou, jo, můžu se podívat? Jo, tak já vám jenom představím ten kombajn. Dobře. Tohle je kombajn T6 od John Deere T670i. Můžete se podívat, stojí 2 miliony Kč. Hle. Má to tady otvíratelný motor. To můžete vidět pásy, nevím, jak se v tom nevyznám. Tady máte to. Můžete to rozložit nahoře. Podíváme se na druhou stranu. Pardon.
Tak tady můžeme vidět další kus motoru. A teď to zavřem. A tady jsou schůdky. Jsou schůdky nahoru. A tady máme vidět jako vejfuk. Tady nějaký potrubí, stání. Když se podíváme tady, rozložíme to, tak můžete vidět kapos. Nic tak. Tak tohle by bylo naše první vozidlo, co máme v obchodě. Tady vzadu máme tuhle tu malýho John Deereka 855D. Takhle zvedací kapotu, korbu spíš. Přeste. Korbu, jezdí to, točí to, jezdí to. Tak tady máme tohodle badříka. Smáčka už je použitej, nahoře má prasklou střechu. A jinak je v dobrý kondici, pak tady máme vlečku. A je taky. A tamhle máme novýho John Deera 7330. A tady máme lištu s vlečkou ke kombajnu, Harvester a John Deera pásovýho. Můj nejoblíbenější traktor tady v Oslavově, bych řekl. 960 20 RX si můžete prohlídnout. Je tady na nás takový malý vozový park. Nic, děkuji za návštěvu, já se tady někdy stavím, vím, že tady budete prej nějak dokupovat nové věci, jo, tak já se stavím, já se jdu teda podívat do zvířecího obchodu. Dobře, nasklánou. Tak se jdeme podívat do zvířecího, tak to tady vysoulem a jdeme. Jde. A jde takhle před správu. Tady to máme. A tady i to, taky vystoupí. Dobrý den, pane, dobrý den. Co potřebujete? Já se jenom chci podívat na ty vaše koníky. No, můžu se ho pohladit? Jo. Se jmenuje Tomáš. Pěkné, ale jste vy ten z toho obchodu s autama? Ne, já jsem jenom velký bratr. A ještě pěkný. Za kolik jsou koníci? Jeden, tyhle ty starý jsou za 900. Hodnej. A moc děkuji, moc pěkný jsou. Někdy si přijdu koupit. To je dobrý. Jak se máte vy? Jo, jde to. Jak se tady o ně starám, možná přijedou ještě další nějaký koníci, možná nějaký další krávy. A nějak to tady nějak jako pořešíme, nějak to ještě tady nějak uhličíme. Jinak tohle jsme noví úplně, takže máme jenom koupenou tu louku. Vidím. A ty proníky 2. To bylo nějak vše. Nic, já asi pojedu zpátky na farmu. Dobře. Zádu, naskanou. Tak jste viděli, moc to tam nemají, ale prej mají hodně do budoucna. Tak doufáme, že jo. No nic, tak jdeme. Jdeme, zase vytrháme. Jedeme na farmu. Asi pojedeme projet našeho koníka. Tak já nasednu na ně a ozvu se vám. Projet Pepana. A jo.
Wow. Už chce domů, už má hlad. Jak jste to viděli, Pepan je úžasný. To tady zavřem. A můžeme podojít a to je asi všecko. Tak děkuji, že jste se koukali na tohle video. Je to Děrova farma, druhý díl. Tak dávejte lajky, napište něco do komentářů a čau.